Krásný den, začíná Express Hradce Králové. Dnes se budeme věnovat především programu Antivirus. Jsem ráda, že jste s námi. V Hradci Králové začala jedna z největších investičních akcí roku. Město tak bude mít svoji odlehčovací službu, která usnadní život spoustě lidem. Městu Hradec Králové dlouhou dobu chyběla odlehčovací služba, která by pomohla rodinám starajícím se o příbuzné se sníženou soběstačností nebo zdravotním postižením. Nyní se to však změní. Naši obyvatelé hradečáci budou moci na jeden, dva nebo více dní sem uložit své příbuzné pro případ, že se o ně nemohou doma po celý den, celých 24 hodin postarat. Samozřejmě chodí do práce, mají svoje zaměstnání a toto je zařízení, které jim umožní, aby sem své příbuzné odvezli s vědomím, že o ně bude profesionálně a velmi dobře postaráno. Město dá na stavbu téměř 116 milionů korun a vznikne zde 35 lůžek. Vybavenost a prostory budou komfortní a moderní. Služba bude v provozu 24 hodin denně. Volný prostor bude využít pro parkování a potom pro zahradu pro klienty. Tady tohle z té odlehčovací služby bude tady i altán. Součástí bude i jídelna a přípravna jídla. V prvním a druhém patře pak budou pokoje pro klienty. Nyní jsou v plánu bourací práce, aby mohla samotná stavba začít. Zemní práce by pak mohly být zahájeny na přelomu června a července. Pandemie koronaviru zasáhla většinu lidí a mnozí z nich potřebují pomoc. Hradecká radnice v rámci svého programu Antivirus rozhodla o opatřeních, která mají ulehčit situaci občanům, ale i podnikatelům. Víc už přímo v rozhovoru. Ve studiu Východočeské televize máme primátora statutárního města Hradce Králové, pana Alexandra Hrabálka. Pana primátore, krásný den. Krásný den také. Pane primátore, viděli jsme opatření, která jste vy jako Hradec Králové přijali nebo přijíme v souvislosti s pomocí dopadů pandémie. Kolika občanům města má tohle opatření pomoci? Řekl bych, že to je velmi těžká otázka, protože my, abych pravdu řekl, nevíme. My bychom chtěli pomoci všem, kteří tu pomoc potřebují. Na druhou stranu chceme pomoci diferencovaně těm, kterých se především dotklo vládní opatření a nemohli tedy provozovat svou činnost. Jejich provozovna je umístěna v městském majetku, ale chystáme se pomoci také těm podnikatelům, kteří jsou v podnájmu jiného subjektu. Zkrátka je velmi těžké v současné chvíli říct, kolika lidí se tato pomoc bude dotýkat. Už jsme přímo pomohli těm, kterým odpouštíme nájmy, odpustili jsme školkovné, odpustili jsme poplatek za družinu, jak bylo uvedeno před chvilkou. Takže ta pomoc je skutečně velmi široká. Je v té plejádě těch bodů, které jsme viděli, některý, který vy považujete za nejdůležitější? To rovněž není snadná otázka, protože my považujeme tu pomoc za důležitou pro všechny. A samozřejmě podle toho, jak je kdo postižený těmi vládními opatřeními, respektive událostmi ohledně onemocnění COVID-19, tak pro každého z těch lidí, kterým chceme pomoci, je ta pomoc důležitá. Ta vaše pomoc živnostníkům a obyvatelům Hradce Králové, jak ona je moc administrativně zatíží? Kdy budou moci žádat? Jak budou žádat? Jak to bude celé technicky? Tak snažili jsme se to všechno vymyslet tak, aby to v podstatě byla větší administrativní záležitost pro magistrát, než pro ty, kdo tu pomoc potřebují a kdo oni budou žádat. Samozřejmě, že bude nutné vyplňovat určité formuláře, ale když vezmu v úvahu třeba ten náš fond Antivirus, 10-milionový fond, ze kterého budeme v podstatě uspokojovat žádosti těch, kteří budou dané prostředky potřebovat, tak tam jsme se rozhodli, že to bude formou daru,
čili bez jakéhokoliv dalšího administrativního zatížení pro ty, kteří budou obdarovaní. Žadatel o pomoc z tohoto fondu antivirus nám nakonec bude muset podepsat čestné prohlášení, že vše, co uvedl, tak je pravda. A rozhovorem s panem primátorem Alexandrem Hrabálkem už se s vámi rozloučím. Dívejte se na nás opět za týden. Těším se na viděnou.